Dobrý den, vítejte u první zářijové premiéry Ekomagazínu. A protože tyto dny patří především školákům, kteří po prázdninách opět usedli do lavic, věnujeme dnešní díl projektu zvanému Ekoškola. Konkrétně jsme zavítali do Ekoškoly v Ostravě na Provaznické ulici. Projekt Ekoškola je mezinárodní vzdělávací program, jehož hlavním cílem je, aby žáci snižovali ekologický dopad svého chování na životní prostředí a zlepšili prostředí ve škole a jejím okolí. V Ostravě na základní škole Provaznická jsou už v tomto směru velmi zkušení a také aktivní. Pravidelný sběr papíru je jen jednou z mnoha dalších ekologických aktivit. Probíhá dvakrát ročně a je pojatý jako soutěž jednotlivých tříd, do které se zapojují i rodiče žáků. Máme velkou garáž, takže pro nás to není problém. My se bavíme tím doma, je to na prosté pohodě. Aspoň uděláme pořádek ve sklepě vždycky, v kanceláři se taky musí udělat pořádek a je to vyřešené. Každá akce představuje zhruba 2,5 tuny sebraného papíru. Oni to tady navezou, my to zvážíme, jo, takže každá třída ví, kolik nazbírala, no a potom vlastně vyhlásíme vítěze, jo, dostanou peníze za ten sběr, každá třída samozřejmě, kterou si dávají do třídního fondu ty peníze a paní učitelky je potom používají na výlety nebo na nějaké ty třídní akce. Jo, kromě toho ještě ty první tři místa jsou oceněny jako v rámci školy, jo, že dostanou nějaký dáreček. Peníze a dárky ale pro děti rozhodně nejsou hlavní motivací. Žáci mají už od malička jasno v tom, proč je sběr papíru dobrý. No, aby jsme zachraňovali ty stromy. Projekt Ekoškola vlastně u nás probíhá už od roku 1993, kdy jsme se vždycky snažili nějakým způsobem naučit a přesvědčit děti, aby se chovali v přírodě šetrně. Myslím si, že se nám to celkem daří, což svědčí vlastně i titul, který jsme získali v roce 2008 a 2010, který máme teď propůjčený na 5 let. Je to titul Mezinárodní Ekoškola. Co se týče té ekologie, starají se hlavně o to naši žáci pod vedením učitelů. Máme na škole založenou takzvanou ekoradu, kde jsou vlastně všichni zaměstnanci, jsou tam žáci, jsou tam také kuchařky, uklízečky a společně se radíme, jak vlastně tomu našemu okolí a tomu našemu prostředí pomoci. Ještě než se podíváme na školní zahradu, která je klíčová pro ekologickou výchovu dětí, za pozornost určitě stojí také výzdoba školního interiéru, který, jak jinak, podporuje povědomí žáků o životním prostředí. Na naší škole vlastně máme dva takové ekokoutky, kde se žáci vlastně dozví, jak probíhají jednotlivé soutěže, různé akce, mohou se zapojit do různých soutěží, snaží se také třídit odpady, plasty, papíry, i nějaké baterie. Pak se také zapojují do různých projektů, například letos zrovna máme projekt Ptáci kolem nás, který se zabývá právě pozorováním ptáků. Žáci si nakoupili dřevo a společně vlastně v pracovních činnostech vyrábějí budky a doufám, že to tady pomůže té naší přírodě, že je vlastně dají je na stromy a budou pozorovat ptáky, kteří k nám budou přilétat. Filozofií projektu Ekoškola je zapojit do ochrany životního prostředí co nejvíce lidí, což se tady na Provaznické očividně daří. I učitelé tady dělají svou práci srdcem, což se nedá brát jako samozřejmost. Jedním z nich je Viktor Dořičák, který nám představil asi nejoblíbenější učebnu školy, takzvanou cvičnou zahradu. Tady jsme u experimentální přírodní louky, je to vlastně ohrazený obdélník, ve kterém se nechává ta louka růst tak, že ji nikdo neseká. My tady právě chodíme a zkoušíme počítat třeba tu druhovou rozmanitost, jak se, kolik rostlin se vyskytuje třeba na metru čtverečním tady na té louce, na té přírodní a kolik druhů rostlin na té obyčejné, co máme tady, na té posekané. Takže s tím se tak asi nejvíce pracuje a navíc je to zážitek, protože opravdu se tam v létě schovají i ptáčci a všechny možné živočichové. Pro žáky je to zážitek. Škola hrou v tom nejlepším slova smyslu. Všechny poznatky si děti zaznamenávají do pracovních listů a v zahradní učebně se pak snaží v encyklopediích zjistit podrobnosti o nalezených rostlinách a živočiších. Máme najít různé brouky, které jsou na naší zahradě. Že jsme dostali takový papír, tenhle, a my do něj měli vyplnit jako jméno toho brouka, co tady je nakreslený, pak zajímavosti
A kdy jsme ho našli, nebo kde jsme ho mohli vidět? Víte, proč se nechala chytnout ta včela? Normálně ji takhle nechytnete. Asi je zima. No, je zima a ona moc nelítá. Je to strašně baví, protože je to něco úplně jiného. Vlastně se učí přírodovědu ne z knížky, ale v přírodě, tam, kde to je úplně přirozené. Takže nevidí obrázky, ale živého živočicha. Je asi zbytečné zdůrazňovat, že na cvičné zahradě nechybí pořádný kompost. I o něj se starají většinou děti a hlína pak najde využití ve skleníku. Takže děti vidí od začátku do konce ten koloběh, že vlastně se to samo recykluje a vyrábí se hlína. A zajímavost nakonec. Běhat venku na boso nenechají rodiče dnes už své děti ani na vesnici, natož ve městě. Kdysi to ale bylo normální a tak si žáci na zahradě mohou tento pocit alespoň na chvíli dopřát. Když jdeme po písku, to je příjemné, jako kdyby vás někdo masíroval nohy. Když jdeme po dřevu, to hodně štípe. A když jdeme po kamenech, je to hrozně studená, štípe to taky. Přiblížit děti přírodě, naučit je v přírodě žít a chránit je. To jsou hlavní poslání projektu Ekoškola. Program neprobíhá pouze v České republice, ale také v dalších 52 zemích světa. A celosvětově se ho účastní přes 25 000 škol. Stejně jako v reportáži i tady u nás ve studiu je hostem pedagog základní školy Provaznická v Ostravě, pan Viktor Dořičák, kterého tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Pane Dořičáku, vy jako koordinátor ekologické výchovy u vás ve škole komunikujete jistě s občanským sdružením Tereza, které tento mezinárodní projekt Ekoškoly zastřešuje. Takže jakým způsobem to vlastně probíhá, ta komunikace, co po vás chtějí a podobně? No, komunikujeme v podstatě jednou za 2 roky, jednou za 5 let podle toho, jak obhajujeme ten mezinárodní titul Ekoškola. A to je taková ta nejužší komunikace, která probíhá na základě auditu, který dělá ta Tereza. Oni jsou z Prahy, navštěvují vás alespoň občas a kontrolují nějak, jakým způsobem ten projekt naplňujete? Samozřejmě, oni přijíždějí na ty audity, ale také sledují během toho roku, jak my, co my děláme, co podnikáme, taky píšeme do jejich časopisu a do dalších ekologických časopisů, takže tohle určitě sledují. No a takové to vyvrcholení je vždycky ten audit, který oni dělají přímo, přijedou a procházejí si a chtějí vidět ty výsledky, co jsme za ty 2 roky nebo za těch 5 let udělali. Říkám 2 roky nebo 5 let proto, že ten titul, který my jsme získali, ta mezinárodní ekoškola, je propůjčený a musí se obhájit vždycky co 2 roky, je to 3x za sebou a potom už je to co 5 let. Co všechno musíte splňovat, aby vám ten titul nebyl odňat? Může se to vůbec stát? Může se to stát. To splnění, ten audit je velice těžký a je toho velmi mnoho, od takových těch drobností, jakože třízení odpadů ve třídách, nějaké spořící kohoutky, až potřeba zateplení školy, okna, takové jakože složitější věci. Těch ekoškol je u nás v Moravskoslezském kraji víc. Já teď bych střílela od pasu, kdybych řekla přesný počet, ale i v různých městech jsou. Máte mezi sebou nějaké vzájemné kontakty? Vyměňujete si zkušenosti anebo máte nějaká vzájemná setkání? Tak naše škola Provaznická vlastně byla jedna z prvních, která získala ten titul ekoškola, takže jsme takový... Průkopníci? Průkopníci, ano. A vlastně my pomáháme tím ostatním školám tak, že do různých ekologických časopisů dáváme takové drobné návody, jak na to, jak si udržet ten titul, nebo pro školy, které třeba mají zájem, nebo vůbec nevědí, co to je ta ekoškola, tak právě tímto způsobem jim pomáháme různými články většinou. Já předpokládám, že asi do tohoto projektu se mohou zapojovat i další školy, nicméně potřebují nějaké know-how. Jak vlastně, jaká byla ekohistorie vaší školy? Tak začalo to velice, velice dávno. Začalo to nějakou jako přirozenou takovou tou profilací školy. Máme velikánskou zahradu školy, tak nás napadlo, že bychom tam udělali něco, nějakou naučnou stezku třeba, kde by se děti mohly učit venku. Nás zajímalo to, že ten strom, který je v té učebnici, tak je jenom obrázek, ale my jsme ho měli na té zahradě. Tak jsme přemýšleli, jak ty děti dostat do té zahrady. No a tím to všechno začalo. A potom jsme pokračovali právě těma drobnostma, no a skončilo to až u toho titulu.
Kde jste teď? Jaký byl ten začátek? To jste už vlastně tak jako trošku popsal. A kde jste teď? Je to obrovský skok za ty roky, co jste jakože ekoškolou? Určitě je to, když si vzpomenu na tu školu, jak vypadala, nebo dneska to je škola, která je zateplená, má nová okna, všude třídíme odpad, máme regulační ventily, vůbec i ta osvěta, která je v té škole, tak je úplně na jiné úrovni. Každý rok si děláme takový audit v naší škole, kdy děti se dívají na to, co je dobré, co je špatné, kolik třeba vody jsme spotřebovali za rok, nebo jak třídíme. Oni to pořád kontrolují a dělají si čárky a na konci každého roku děláme takové vyhodnocení a vidí, že se to posune stále dál a dál. A jako to je obrovská radost, že? A dětem se to očividně líbí, jak jsme zaznamenali v naší reportáži. Myslíte si, že to přenášejí do svých domácností? Jinými slovy, vy komunikujete i s rodiči svých žáků. Máte nějaké zpětné vazby od rodičů? Jak se na projekt ekoškoly dívají? Rodiče, to už jako vidíme třeba na třídních schůzkách, jak chodí. Oni si vlastně vybrali naši školu proto, že je zaměřená na ekologii. Takže oni sami zjišťují a ptají se, co to znamená, co tak děláme. A vím, že spousta dětí právě nutí ty rodiče třeba k třízení odpadu, že do té doby, dokud nebyli na naší škole, tak odpad netřídili a teď ho třídí. Jako rodiče třeba sbírají sběr a nosí ho do školy, a tak, takže určitě se to přenáší do té rodiny, což jsme velice rádi. Vy osobně, proč právě vy jste zasvětil, dá se říct, svůj život ekologické výchově? Já vlastně se ekologii věnuji už velice dlouho, no a já nevím, tak je to takové něco přirozeného. Bylo to třeba z rodiny od malička, od dítěte, nebo v určitém věku jste se dostal k něčemu, jo, co tou ekologií zavánělo a řekl jste si, aha, tak to by byl ten směr, kterým by měl jít? Asi to vychází z toho vztahu k přírodě. A tím, že žijeme ve městě a to přiblížení toho města k té přírodě, když člověk vidí kolem sebe, co se děje, není mu to lhostejné, tak asi tady tím to vyšlo. No a nějakou náhodou jsem se zrovna dostal na školu, kde ekologie zrovna se rozvíjela, tak jsem právě se mohl rozvinout i já a jako předat něco dál. Tak. Ještě poslední otázka, pane učiteli. Které děti podle vašeho názoru jsou tady pro tyhle věci nejvnímavější? Dá se s tím začít prostě v každé třídě, v každém věku, anebo jo, učíte vlastně děti od první do deváté třídy u vás na škole, já neříkám, že vy osobně. Takže kteří jsou takový nejvnímavější, nejaktivnější, ve kterém věku? No určitě jako takový ti nejvděčnější jsou ti prvňáčci, jsou nejvnímavější, ale potom třeba ti starší páťáci zase jsou schopni dělat složitější věci. A deváťáci, kteří dělají třeba ty audity, kteří chodí po té škole a počítají, kolik máme zářivek a jakou to má spotřebu a jakou máme spotřebu vody a topení, tak jako každý asi si v tom najde něco svého. Prvňáčci sbírají zase víčka. Takže v každém věku něco a určitě máte pocit smysluplnosti toho počínání. Rozhodně jde to vidět na těch dětech, že je to baví. No, takže, a že to přenáší právě domů do těch rodin a že chtějí třídit. Že to opravdu dodržují, že když někdo hodí ten papírek do normálního koše, tak někdo ho upozorní, pozor, dej to do papíru. Takže určitě to smysl má. Děkuji vám za návštěvu u nás ve studiu a přeji vaší škole, ale nejenom vaší škole, přeji všem ekoškolám v našem kraji, ať se jim daří. Pane učiteli, nashledanou. Nashledanou. Vám děkuji za pozornost, na viděnou příště. 35. týden byl v Ostravě a Karviné ve znamení mírně zhoršené kvality ovzduší. Dvakrát nad povolený limit se vyhoupla prašnost v Karviné, jednou pak v Ostravě Radvanicích. Týdenní průměr koncentrací prachu však ani jednou nepřekročil povolené hodnoty. Srpen je obecně příznivý měsíc pro rozptyl znečišťujících látek. Samozřejmě, když by to byl měsíc velmi teplý, mohly by být problematické koncentrace přízemního ozónu. Tento srpen nebyl nijak zvlášť teplý, takže začátkem měsíce byly překročeny ne tedy jednohodinové koncentrace, ale osmihodinové koncentrace přízemního ozónu, což je obvyklé v letních měsících. Během srpna došlo také na některých stanicích v některé dny k překročení denního imisního limitu pro prašné částice PM10. To se také stává, ale to
překročení nebylo nějak dramatické. To bohužel bude dramatičtější během zimy.